Pokud je nějaký projekt, na který se RAF, který tu původně měl stát místo mě, těší úplně ze všech nejvíc, tak to je úprava provozu na městských železničních linkách. Konkrétně vylepšení stávající linky S49 a vznik nových železničních linek S61 a S71. Linka S49 jezdí dnes z Hostivaře přes Libeň, Holešovice, Podbabu a Sedlec do Roztok u Prahy, a to v půlhodinových až hodinových intervalech. Nyní ji provozuje Areva, která zde nasazuje své naftové jednotky. Od prosince 2024 je má ale na minimálně 15 let vystřídat Regiojet, který tu bude jezdit s novými elektrickými jednotkami od PESY. Kromě linky S49 začne jezdit i na zbrusunové lince S61, která v první fázi spojí Vršovice, Eden, Zahradní město, Hostivař, Jiráskovo čtvrť, Jahodnici, Hostavice a Běchovice. Mimochodem, přesné polohy zastávek už nyní najdete na mapách CZ. Poněkud podezřelé ovšem je, že 4 z těchto zastávek zatím vůbec neexistují a v místech, kde mají vzniknout, o nich není žádná zmínka. A to se na nich má zastavovat už za 2 roky. Jiráskova čtvrť, Jahodnice a Hostavice mají ležet na dnes osobní dopravou nevyužívané spojce vedoucí z Malešic do Běchovic tak, aby nabídly cestujícím cestování komfortnější a rychlejší než dnešními přetíženými autobusy. Co se zastávky depo Hostivař týče, její význam výrazně vzroste, protože bude situována rovnoběžně se stanicí metra. Jejímu významu také napomáhá nedávné zbudování tramvajového a autobusového terminálu. Mimo jiné, tato zastávka bude jedinou, kde bude možný přestup z linky S61 na S49, což je vhodné zdůraznit, takže skutečně se bude jednat o velký přestupní terminál. Z pohledu zastávek a trasy bude toto jednou ze 2 změn linky S49. Druhou bude zřízení zastávky u Kříže, nedaleko stejnojmenné zastávky tramvají. Co si budem, ukončení ve Vršovicích není zrovna nejšťastnější, ale naštěstí je pouze dočasné. V budoucnu, po dokončení přestavby Vyšehradského železničního mostu, bude linka prodloužena na Smíchov. Na druhé straně se potom počítá s protažením na Běchovice střed a v budoucnu možná i do Úval. U linky S49 se pak dočkáme prodloužení trasy do Říčan. A to stále není všechno. V budoucnu by po pražských kolejích mohla jezdit ještě 3. městská železniční linka S71, která by spojila Radotín, Velkou Chuchli, novou zastávku Braník ve Studeném, Krč, Kačerov, nově vzniklou zastávku na Spořilově a Zahradní město, odkud by pokračovala dále v souběhu s linkou S61 do Běchovic. Já budu doufat, že se plány podaří včas naplnit, ale nemůžu se nepozastavit ještě nad jednou věcí. Na zastávce depo Hostivař se mají potkávat všechny 3 námi prezentované městské linky. A to i přesto, že už dnes zde jezdí obrovské množství nákladní dopravy. Upřímně si nedovedu představit, jak se to sem všechno bude vejít. Musíme si totiž uvědomit, že je sice krásné začít využívat tratě, kde osobní doprava dosud téměř nefungovala, ovšem bez provedení dostatečných úprav, díky kterým nebude omezena kapacita dopravy nákladní, se bude jednat o další z celé řady projektů, které prostě nejsou dodělané.